Čau legomaniaci, já jsem Illidaník a dneska přináším recenzi, na kterou jsem se opravdu velmi těšil, a to na set 75365 s názvem Yavin 4 Rebel Base. Tento set je od 8 let, obsahuje 12 úplně úžasných figurek, jeho krabice je obrovitá, tady obsahuje svůj klasický tmavě modrý pruh, který nám napojuje tady Vader, abychom věděli, že se jedná o originální trilogii, nahoře je obrovský nápis LEGO a obrovský bílý nápis Star Wars a ten box art, který tady vidíme, je úplně úžasný. V pozadí vidíme planiny, lesy, louky a písek právě na planetě Yavin 4, kde se nachází základna rebelů, kterou tady máme krásně vyobrazenou z tohoto úžasného úhlu. Tady nám letí Y-wing, máme tu ten klasický trošičku zvláštní strom a figurky, jak si tady tak spolu v klidu povídají a vůbec neví, že je může čekat nějaký velký problém. Druhá strana krabice působí, jako bychom opravdu otočili ten set z druhé strany, protože to máme zadní pohled do setu, kde vidíme, že je tu několik různých herních prvků a možností, jak si vystavit figurky, že je tu několik různých místností tohoto setu a že strom je ze zadní strany bohužel dutý. Na spodní straně je logo Disney a lego.com/Star Wars. Horní strana krabice nám ukazuje Luka Skywalkera 1:1, texty, které obsahují i češtinu a loga. Tato strana je docela dost prázdná, ale říká nám, že tu máme 6 manuálů a tak může tento set stavět 6 lidí zároveň. Na této straně je asi miliarda různých textů lego.com/apps, starwarskids.com a všechny možné informace, co by vás mohly a zároveň taky nemuseli zajímat. A na poslední straně je opět tohleto otvírání, které jsme už u několika setů viděli, ale nikdy není na škodu si ho ukázat. Funguje prostě takhle jednoduše a pod ním se skrývá sidebox art, kde máme krásně rozpůlený set. Máme tu tak jenom jeho levou půlku, což se mi paradoxně docela líbí. Ke krabici už toho víc nemám, pojďme se podívat na figurky. Začneme jako vždycky droidy. A taky první figurkou R2-D2. Je to asi 153. verze tohoto nejznámějšího astromecha z celých hvězdných válek, ale tahle je přece jenom něčím úplně úžasná. Ne, není to jeho přední potisk, který je stejný, jako už to známe velice dobře, není to ani jeho potisk na hlavě, který je opět křivý jako vždycky, ale je to potisk na zádech, což je docela novinkou a zatím jsme ho až tak často neviděli. Pro mě osobně je to úplně poprvé, co mám R2D2, co nemá svetr a má potisklá záda, a je to něco naprosto úžasného, na co všichni sběratelé čekali už tolik a tolik let. Potisk je relativně jednoduchý, ale splňuje všechno, co má mít a funguje pro tuto figurku úplně úžasně, a tak můžeme s klidem říct, že figurka R2D2 došla své dokonalosti a teď už jí chybí jenom to, aby LEGO zvládlo potisknout tenhle ten pruh rovně a bude to úplně dokonalá figurka se vším všudy. Pro ty z vás, kteří R2D2 ještě neviděli, jeho nohy se samozřejmě dají hýbat a třetí nohu jsme zatím stále nedostali, ale věřím tomu, že už se to pomalu, ale jistě blíží. Druhá figurka je velmi podobného ražení. Aby taky ne, když je to R2 unit neboli jednotka R2. Je to figurka se jménem R2BHD a je to prakticky šedá verze jakéhokoliv asteroida, kterého známe. Potisk, jak můžete vidět, je prakticky stejný, je jenom udělaný v jiné barvě a je trošičku zvláštní, že torzo tohoto droida je v jiné barvě než nohy a hlava. No, LEGO se rozhodlo udělat to tímto způsobem, ve výsledku proč ne, aspoň tu máme další variaci. A i když potisk na jeho hlavě není až tak moc vidět, tak tady opravdu je a dokonce se krásně bliští. Opět vidíte, že ten pruh tady nahoře na hlavě je prostě křivý a není natisklý rovně, ale největším failem této figurky je, že tento astrodroid potisklá záda nedostal a ty tak zůstávají stále prázdná, tak jako to bylo ještě donedávna u všech astrodroidů. Znamená to tedy, že R2D2 je zatím stále jediným droidem, který dostal potisklá záda, a tak doufejme, že se dočkáme toho, že i ostatní astrodroidi takhle dopadnou a zůstanou na zadní straně prázdní. A u těch droidů ještě chvilku zůstaneme, na správné rebelské základně totiž nesmí chybět protokolární droid, a tak tu máme tohoto nejznámějšího zlatého C-3PO, který vždy z R2D2 musí být jedna ruka a musí být všude spolu. Tento droid už také došel své dokonalosti, tato verze to ale bohužel není, ta je druhá nejlepší, kterou můžeme dostat, a má tak potisklé torzo, které je úplně geniální, potisklý pásek, který na něj perfektně navazuje, a potisklé nohy, kde jedna je zlatá, druhá je stříbrná, je to dokonce natisklé i tady dole na chodidlech. Co je ale velkým bonusem, je, že má i potisklé ruce a dokonce je na každé straně ten potisk trošičku jiný, a tak tu máme super další detail, který jenom povyšuje tuhletu figurku o kus výš. Potisk na zádech je už jen takovým velkým a úžasným bonusem, který je zpracovaný taky velmi precizně, stejně jako mold jeho hlavy, který je geniální a už spoustu let zdobí C3PO i ostatní protokolární droidy přesně tak, jak by měl. Když se podíváte, tak jeho oči jsou natisklé trošičku jinak, než by měly být. A tak nám tato figurka jasně říká něco ve stylu jako, no to snad není pravda. Oni by na mě normálně snad zapomněli a nedali mě mezi droidy. V tomto úhlu ještě krásně vidět, že tady jsou natisklé zlaté části, které se bliští a ty nám dokazují, že tato verze C3PO nenechala nic náhodě a je zpracovaná opravdu úžasně. Jediná lepší verze je u UCS Landspeederu, která k němu ale asi bohužel zůstane i nadále exkluzivní. Od droidů se posouváme k figurkám vojáků a tohle konkrétně je takzvaný Rebel Fleet Trooper, neboli voják rebelů, který má tuhletu úžasnou velikánskou cyklistickou helmu s černým pruhem, kterou máme už v LEGU spoustu let, má bohužel prázdné nohy a celkem jednoduchý potisk na torzu. Skoro by se mohlo zdát, že je to úplně stejná figurka jako její minulé verze, ale není tomu tak, protože tady nahoře na torzu je vidět krk této figurky a na té naší, co dostáváme k tomuto setu, tomu tak není. Někdo tvrdí, že je to chyba tisku, já si ale myslím, že to žádná chyba není, protože v tomhletom setu dostáváme figurky, které byly součástí ceremoniálu a předávání medailí. A tak je logické, že si i vojáci rebelů zapnou košili až nahoru, aby jim nebyl vidět krk. Potisk na vestě a modré košili je jinak úplně stejný, a to i ze zadní strany, takže je to vlastně jediný rozdíl, která tato figurka má. A v tomto případě jsem rád, že nemá potisklé nohy, protože tak můžeme krásně doplnit naši základnu o tyto obyčejné vojáky, kteří k ní krásně půjdou a nebude to vypadat, že k sobě nepatří. Tato figurka dostává dvě celkem zajímavá příslušenství. Prvním je kopí, která vypadá úplně stejně jako bezkarové kopí Mandaloriana, a tak je tu možná něco, co ještě nevíme, ale LEGO už to ví dřív jak my. A druhá věc je tenhle ten dvojitý dalekohled, který funguje na zkoumání licencí lodí a abychom věděli, že se na nás neblíží Impérium. No a pokud figurce sundáme její krásnou cyklistickou helmu, tak vidíme, že na druhé straně má ještě jeden naštvanější obličej, který se hodí, pokud na nás právě to Impérium zaútočí a nebudeme chtít vypadat, že je nám to úplně jedno a jsme s tím v pohodě. Pátou figurkou je Rebel Crew. Je super, že zde dostáváme ženský obličej, který má tmavší pleť, protože to máme jasně ukázanou diverzitu nejenom pohlaví, ale i dalších aspektů. A pokud se úplně napletu, tak je to poprvé, co dostáváme figurku posádky rebelské základny a potisk jejího torza, ač je jednoduchý, tak funguje úplně perfektně a najdeme na něm všechno, co by na něm mělo být. Kalhoty bez potisku působí trošičku prázdně, na druhou stranu to ale suprově funguje s vojákem Impéria, který je má také prázdné, a tak by přece nemohla být posádka detailnější než vojáci, kteří bojují za rebely a snaží se nás chránit. Na zadní straně je potisk jednoduchý, ale funguje taky úplně skvěle. A jedinou výtku k této figurce mám tady u té cyklistické helmy, která ano, měla by být prakticky stejná jako těch vojáků, ale tady nahoře jí prostě vzniká taková strašně zvláštní díra, která by se dala krásně vyřešit tím, že bychom do ní místo černého sklíčka vsadili bílé a pak by to fungovalo úplně skvěle. Pokud tuto úžasnou cyklistickou helmu sundáme, tak vidíme, že tato žena má na jedné straně obličej usmívavý a plný optimismu a na druhé straně už tak optimistická není a je připravená chránit základnu, co to dá. Jako správný člen posádky dostává tato figurka samozřejmě taky příslušenství a tím je tenhle ten stříbrný, možná taky bezkarový klíč. No a to už by k figurkám bez men stačilo, ne? Další figurkou je totiž generál Dodonna, který samozřejmě neodmyslitelně na tuto základnu patří a bez něj by tato základna ani nemohla fungovat, protože je velmi důležitou součástí rebelské síly a musí vést piloty, aby věděli, co mají dělat. Tato figurka je naprosto stejná jako ta, kterou jsme dostali v X-wingu, nic to ale neubírá na tom, že potisk jak na torzu, tak na pásku, tak na nohách i tady uprostřed je úplně geniální, krásně na sebe navazuje a pro tuhletu figurku funguje úplně parádně. Na zadní straně vidíme jenom tento tmavý pruh a nějaké malé detaily, ale co víc bychom mohli potřebovat, protože to funguje luxusně, stejně jako jeho obličej, který nám jasně ukazuje, o jakou figurku se jedná, a tyhle ty strašně vtipné hlasy, které mě vždycky připomínají Bilba Pytlíka, případně doktora z Back to the Future, ale fungují pro něj asi výsledku taky dobře. Když jeho bílé rozevláté vlasy sundáme, můžeme se ještě pořádně podívat na jeho ustraný obličej, na jehož druhé straně objevíme ještě takovýhle obličej, který vypadá, že nad něčím asi přemýšlí a něco ho docela zaujalo. Mně osobně se víc líbí tenhle ten ustraný obličej a tak si ho tam vpředu hezky nechám. A jediné, co je na této figurce jiné než u X-wingu, je, že k sobě dostává bílou hulku z Harryho Pottera. Ne, dobře, asi to bude nějaké bílé ukazovátko. Dostáváme se k čím dál tím zajímavějším figurkám a tou další je Garven Dreis, neboli červený velitel letky rebelů. Kdo mě sleduje už další dobu, ví, že já úplně miluju figurky rebelů a byl bych nejradši, kdybych měl ve sbírce úplně všechny, co existují. A tak jsem rád za tuhletu speciální figurku, která jako jedna z mála nemá bílou helmu, ale má ji v takovéto zvláštní, tmavě, skoro až vyblitě žluté, která má ale na sobě úplně luxusní detaily, jak z boku, tak z druhého boku, tak z čela, tak prakticky i z hora a i ze zadní strany. A je to tak helma, která je detailnější než například helma Luka Skywalkera a já musím říct, že ta mě úplně absolutně zaujala a strašně moc se mi líbí. Ostatní potisky jsou prakticky stejné jako u všech ostatních pilotů rebelů, a to jak vzadu, tak i na přední straně, ale nic to nemění na tom, že ten potisk funguje úžasně, perfektně na sebe navazuje a má všechno, co má mít. To jediné, co by tuhletu figurku mohlo ještě trošičku vylepšit, jsou potisklé ruce, ale to nemůžeme u tohoto setu rozhodně čekat. Pokud tuto úžasnou helmu sundáme, tak vidíme, že je tu krásný usměvavý obličej, který má natisklý vizor i tenhle ten spodní pásek od helmy a na druhé straně je ustaraný obličej, zamyšlený obličej, naštvaný obličej, říkejte mu jak chcete, každopádně má taky natisklý vizor a taky ten řemen od helmy. Tato figurka je pilot, jasně je to velitel, ale i tak je to pilot. A tak byste čekali, že k ní nedostaneme vůbec žádnou zbraň. Ale opak je pravdou. My k němu dostáváme malý blástr a jako bonus ještě jeden náhradní malý blástr. Do své sbírky pilotů si můžu zvesela přidat ještě jednoho a tím je zlatý velitel jménem Jon Vander, který je úplně úžasnou figurkou pilotující Y-wing a i když tento už dostává klasičtější bílou helmu, tak ten potisk je opět naprosto úžasný, detailní a i když na zadní straně je ho trošku míň, tak ze všech ostatních stran vypadá naprosto geniálně a vidíme, proč je to zlatý velitel, protože potisky na jeho helmě jsou prakticky zlaté. Figurka je jinak úplně stejná jako to předchozí a to jak potiskem na torzu, tak na kalhotách, tak i na pásku a bohužel i oboustranný obličej má stejný jako předchozí figurka a to jak na této, tak i na této straně. To je za mě trošičku škoda, protože přece jenom tyto dva velitelé nejsou úplně generičtí piloti a tak by mohli dostat speciální obličeje, no ale vzhledem k tomu, že máme obličeje dva, tak prostě každému točíme obličej na opačnou stranu a budeme tak mít rovnou vyřešené variace těchto figurek. Jelikož tato figurka je pilotem stíhačky, kterou k tomuto se to reálně dostáváme, tak k ní dostáváme pouze jeden malý blástr. A pokračujeme v krasojízdě s další figurkou, kterou není nikdo jiný než sama princezna Leia Organa. Má na sobě tohleto speciální sváteční roucho, nebo chcete-li šaty, které značí, že se právě bude odehrávat nějaká ceremonie na předávání medailí a potisk funguje úplně perfektně. Tady vidíme ty zužené boky, které nám dávají najevo, že je to ženská figurka. Na ně perfektně navazuje spodní část šatů, která je potisklá a suprově doplňuje vršek. Potisk nám pokračuje ještě na druhé straně, kde pokud sundáme tyhle ty úžasné vlasy, tak vidíme, že je taky detailní, máme tu krásně pokračování jeho náhrdelníku, jejího pásku i těch zúžených krajů a i když tahle figurka nedostává nohy, ale jenom šaty, tak funguje prostě úplně luxusně. Její veselý šibalský obličej můžeme krásně vidět úplně na konci čtvrté epizody Star Wars a podle mě se LEGO podařilo ho transponovat úplně perfektně. Pokud se nepletu, tak vlasy jsou stejné, jako používala Padmé Amidala v epizodě 1, ale této figurce sedí podle mě ještě o trošku lépe, protože přesně takhle by měla vypadat sváteční Leia, která bude předávat medaile. Pokud ale vlasy ještě jednou sundáme, můžeme si všimnout, že na druhé straně je obličej, který už tak veselý není a dává nám najevo, že se na předávání medailí asi něco nepovedlo a nedopadlo to úplně podle představ a něco, předpokládám, že to bude asi Han, jí rozlobilo. K tomu jejímu naštvanějšímu obličeji úplně perfektně sedí její výbava a to je střední stříbrný blástr. A když už je řeč o Hanovi, tak i ten v tomto se tu figuruje a tak tu máme jeho za mě úplně nejlepší verzi, kterou jsme kdy viděli, a to hlavně proto, že LEGO úplně úžasným způsobem vyřešilo problém v barvě potisku jeho krku, tím, že ho tady prostě nemáme. Opět, myslím si, že to není chyba, ale že je to proto, že bude dostávat medaily a tak se snažil vypadat trošičku víc čistě a zapnul si košili až nahoru. Jinak jeho potisky vypadají luxusně a nevím, co víc bychom ještě mohli čekat, než tyhle úžasné vlnité vlasy, tenhle veselý obličej, zaplul košili, přes kterou jeho černá vesta, modré kalhoty s páskem pro zbraň a pásek natisklý právě tam, kde má být, snad jedině ještě boční potisk se zbraní, kterou měl u pasu, no a zadní strana to krásně všechno doplňuje a ukazuje nám i Hanův druhý obličej, který opět je naštvaný a i když si taky myslím, že v tomto setu nemá až tak velký význam, tak je dobře, že ho tam máme, protože můžeme figurku krásně využívat pro nějaké jiné akce. To ale ještě zdaleka není všechno, protože co by to bylo za předávání medailí bez medailí. My tak tady k figurce dostáváme takhle samostatnou medaili, která má úžasný potisk a když ji na figurku nasadíme, tak to dělá úplně úžasný efekt toho, že to není jenom natisklá medaile, ale je to opravdu reálně medaile, kterou může dostat. A tak je to za mě mnohem lepší verze než ta minulá z medailí, protože tentokrát už opravdu můžeme udělat tu scénku, kde medaile teprve dostane. K Hanovi, jak už je klasicky zvykem, dostáváme malý bláster, který se mu vždycky může hodit. No a pro dokončení velkého tria je tu samozřejmě i Luke Skywalker v tomto pučeném oblečení od Hana Sola, aby měl taky nějaké jiné oblečení než tu svoji bílou farmářskou robu. Luke je asi jediná figurka v setu, které je pod košílí vidět tělo a vypadá, že z toho nemá úplně radost. Bohužel se nedá nic dělat, protože už si to nestihlo zapnout a takhle prostě vypadá. Jinak je ale jeho bledě žlutá bunda i Hanovy hnědé kalhoty naprosto perfektně potisklé, a to jak z přední, tak i ze zadní strany, a figurka funguje úplně luxusně. I s těmito tmavšími vlasy, které se většinou objevily až v epizodě 5 a ne v epizodě 4, ale přijde mi, že klukovi sedí ještě lépe než ty světlé. Na druhé straně obličeje, když už se smíří s tím, že má košili velkou a nesil si ji zapnout, je i tento veselý obličej, který Luke prostě vždycky musí mít, protože když už dostane medaili, tak z toho přece musí mít radost. No a když už se bavíme o medailích, tak i on dostává svoji medaili, kterou mu můžeme nasadit krásně na krk. A díky tomu ještě víc vyzní to, že je mu košile velká a je mu vidět hrudník. Opět si ale myslím, že tato verze figurky vypadá mnohem lépe než ta minulá, protože ta medaile prostě udělá strašně moc. Luke už je v této fázi filmu z části Jedi, a tak k němu nedostáváme nic jiného než světelný meč jeho otce, který dostal od Obi-Wana. Ten je v této krásné, modré, lehce frost barvě, která vypadá, jako by lehce světelkovala. Úspěšně jsme došli až do finiše, a tak 12. figurkou je Švejkal, nebo chcete-li Chewbacca, který je asi jednou z nejobyčejnějších figurek tohoto setu, což je docela paradox, a to hlavně proto, že tuto figurku jsme v této verzi už dostali tolikrát, že už to snad ani nespočítáme. Nic to ale nemění na tom, že potisk na jeho hlavové části, která je takhle jeden velký dílek, je naprosto parádní. Máme tu ten jeho zbrojový pás, jeho obličej, a i když si pořád myslím, že to úplně nevypadá jako správný Chewbacca, tak to prostě nějakým způsobem funguje. A ze zadní strany máme potisk jenom tohoto pásu, který vypadá, že je v tomto případě lehce vybledlý, a myslím si, že už mám i lepší verze Chewbacky, než je právě tato. Chlupy na nohách už jsou jenom malým bonusem a je škoda, že nejsou natisklé i tady na chodidlech, ale taková už je prostě situace. Jeho zbraní není velký bláster, není to malý bláster a není to ani střední bláster. Dostáváme totiž k němu jeho úžasný Bowcaster, který je snad jedinou verzí stačutru, kterou já uznávám, protože vypadá dobře a dokonce i funguje. Takže když ho tady zmáčkneme, tak by nám to mělo vystřelit, což se z nějakého důvodu úplně nedaří, ale fungovat by to určitě mělo. A pokud tam vsadíme stat opačně, tak už nám to funguje. To ale zdaleka není všechno. Jelikož medaile je dílek, který normálně dostáváme navíc, tak jsme dostali ještě třetí medaili, kterou na rozdíl od filmu můžeme Chewie mu dát, a on tak nebude mít pocit, že se na něj zapomnělo a že je jenom nějaké zvíře, které na konci zařve, a i on dostane svoji medaili. Problém je, že mu ji nedokážeme dostat nikam na hlavu, a tak pokud ji nechceme řezat a lepit, tak je nejlepší možností dát mu ji prostě takhle jenom do ruky. Toto je za mě věc, která se LEGU opravdu povedla, aniž by to možná původně bylo v plánu, protože nám tak LEGO dává najevo, že na Chewieho se nezapomíná a že i Žvejkal si svoji medaile zaslouží. Ještě než se podíváme na samotnou stavbu, pojďme se ještě podívat na manuály, které přišly takhle úžasně zabalené v tomto kartonu, aby nebyly pomačkané, a za to jsem strašně rád, protože tyhle ty kartony nám přidávají další hodnotu toho, čím LEGO set je. Když je vysypeme, zjistíme to, co jsme si už říkali, a to, že jich je 6, a každý z nich se soustředí na jinou část stavby. To je úplně úžasné, protože jelikož tento set je velmi modulární, může každý postavit jednu část setu a úplně na konci to zkompletujeme dohromady, a díky tomu si tak může užít spoustu zábavy celá rodina nebo nějací kamarádi, kteří spolu chtějí postavit nějaký set, a to je podle mě to, co dělá LEGO legem, a to, že to spojuje lidi dohromady. Podíváme-li se tady na první manuál, tak tu máme návod na Y-wing, což je trošku zvláštní v tom, že vzadu sedí R2-D2, který tam nemá co dělat a měl by být bokem, protože to je místo pro našeho druhého astrodroida. Jak vidíte, tak se render podstatně zlepšil a už to vypadá podstatně lépe, než to vypadalo. A co mě se osobně strašně líbí, je, že v každém návodu jde jiná figurka od kraje až do konce. V tomto případě nám tu tak jde náš zlatý velitel, který nás provede celou stavbou jeho Y-wingu až do úplného konce, kde ještě najdeme tento úžasný obrázek Y-wingu s Hanem Solem, kde je i tento pojezd s posádkou, a na druhé straně je odkaz na všemi oblíbené mechy, které musí v každé rodině být. Druhý manuál už se věnuje první části rebelské základny a tak tu máme samozřejmě opět další dvě figurky, z nichž právě tou, která prochází po ose, je generál Dodonna a opět na úplném konci vidíme záběr přímo z filmu, kde vidíme tady právě Dodonu, spoustu různých pilotů, což je scénka, kterou bych u tohoto setu rád zreplikoval, a na druhé straně další sety, které v tomto případě spadají všechny pod Mandaloriana. Třetí návod, který staví prostřední část setu, má jako figurku žvejkala a tak je asi celkem jasné, kdo po této ose půjde. A ano, je to opravdu žvejkal. Na úplném konci vidíme další scénku z filmu a sety, které se zaobírají klonovými válkami. Další manuál se zaobírá touto částí a tak si myslím, že předpokládáte, která figurka by tak mohla jít po ose. A budete překvapeni, není to Leia, protože nemá nohy, není to R2-D2, ale je to C-3PO, který nás provede celou stavbou, na jejímž konci vidíme scénku, která přímo v této části setu je. Na druhé straně už nejsou žádné další sety, ale je tu Rebuild the World LEGO a vysoké prase a trošku menší žirafa. Středová část, horní půlka, to je další manuál, v němž nás cestou provede Luke ve své žluté bundě a na konci vidíme přímo ceremoniál předávání medailí, kde vidíme smutného žvejka, který svoji medaili nedostal, a všechny ostatní figurky, které se tu dostaneme. Na druhé straně opět Rebuild the World a tenhle ten úžasný lítající roh. No a poslední návod už staví jenom strom a nějaký pojezd. Co je za mě docela vtipné, je, že tady ta figurka stojí opačně, než by správně měla stát. Což vzhledem k tomu, že na krabici to bylo správně, ještě o to vtipnější a vůbec nevím, proč je otočená dovnitř, když by měla stát vlastně ven. No nic to nemění na tom, že stavbou nás provede voják rebelů a na konci je tahle ta úžasná scénka se spoustou lodí, které opouští Yavin, letí do boje. A právě tato figurka, která nás provází celým tímto návodem, je tady nahoře na své kukani. Rebuild the World pokračuje, máme tu želvu, která má na zádech jakýsi přístroj, který pomáhá plavat rychleji. No a pak už je tady jenom seznam dílků. No a jdeme na to. Prvním modelem v tomto setu je Y-wing. První, čeho si všimnete, je, že Y-wing je opravdu relativně dost malý, protože vůči figurce není až tak obrovitý, jak byste očekávali, že bude, ale na druhou stranu má všechno, co by měl mít, a to včetně otvíracího kokpitu, otočných kanonů hnedka za ním, prostoru jak pro pilota, tak pro astrodroida. Tento dílek je potisklý, není to nálepka a máme tu ještě pružinové vystřelovače, které fungují přesně tak, jak byste očekávali, takhle a takhle. Pokud je nabijeme zpátky, tak vidíme, že lezou opravdu v tom designu hodně, ale hodně ven. A tak jsem zjistil, že pokud designu tohoto setu chceme pomoci, tak stačí je prostě oddělat a vůbec ničemu tam nebudou chybět. A ten model najednou vypadá mnohem lépe a komplexněji a mně osobně se takhle líbí opravdu mnohem víc. Ze spodní strany ještě vidíme, že jsou tu tři dosedavé nožičky, které pokud chceme zatáhnout, tak se dají prostě jednoduše takhle odcvaknout a už tam nebudou, ale v designu ničemu nevadí. A spodní strana tohoto modelu se tak blíží designu toho úplně prvního Y-wingu, který měl taky tři dosedavé nožičky, ale my tu máme ještě navíc na ten průhledný dílek, který nám zajišťuje, že model nikam nepropadne, a jelikož je přímo pod droidem, tak můžeme droida krásně zatlačit dovnitř a nebude to dělat žádné problémy. Motory se lehce otáčí. To je způsobeno tím, že nejsou úplně docvaklé, pák už drží skoro napevno a prakticky se ani nehnou. A jejich design je v tomto měřítku úplně nepřekonatelný. Ze zadní strany vidíme žluté trysky tohoto motoru a ještě nějaký malý greebling, který vypadá trošičku jako oči nějakého robota, ale je dobře, že to nejsou žádné otevřené stady a že to funguje takhle krásně. Pokud se podíváme na toto dělo, tak jsem se trošičku bál, že ty kanony tam budou prostě napevno a budeme točit tímhletím dílkem, což půjde blbě, ale ne, je tam otočná plošina, která nám krásně zajišťuje to, že se kanony otáčí úplně na volno. A dokonce se v tomto případě dá nastavovat každý sám do jiné výšky, což si myslím, že není úplně jako správně, ale je to další super herní prvek. Kanony z přední strany jsou zastoupeny těmito lyžařskými hůlkami, což je úplně úžasná inkluze tohoto setu a vypadá to prostě strašně dobře. No a pokud se podíváme do kokpitu, tak je tu sice nálepka, ale určitě si vzpomenete na to, že to je úplně ten stejný design nálepky, jako byl potisklý dílek v úplně prvním Y-wingu, což já osobně oceňuji, protože ten Y-wing mám už dlouhá léta a jsem rád, že se tenhle ten design ovládacího panelu vrací zpátky. Když už máme kokpit otevřený, můžeme se do něj rovnou sadit pilota, který tam teda bohužel musí hodně ležet, protože jinak bychom to nezavřeli, a tak tam vypadá takhle trošičku zvláštně. Nic toho nemění na tom, že ven vidět je, on ven vidí taky a všechno to funguje. No a dozadu za něj sadíme už jenom astrodroida, který drží opravdu napevno a nikdo tady nenechává nic náhodě, takže Astro to teď krásně drží, nikam nám nevypadne a takhle vypadá Y-wing plně obsazený. To k němu ale ještě není všechno. My k němu totiž dostáváme ještě tyhle ty parkovací světla, která nám ukazují, kam má vlastně Y-wing v hangáru zaparkovat a navádí ho do správných míst. A ani to ještě není všechno. K tomuto setu je totiž ještě tady ta maličká stavba, která není nic jiného než schůdky na nastupování a vystupování z modelu a jsou úplně perfektně ve správné výšce a můžeme tak například vzít druhou figurku a zaútočit přímo na kokpit zlatého velitele. Tyhle schůdky jsou za mě něco, co tady ani být nemuselo, ale jsem strašně rád, že tu jsou, protože to přidává další prvek hratelnosti. Dalším vozidlem setu je tenhle ten malý vozík, který převáží posádku. Není toho na něm až tak moc, ale je v té správné velikosti a vypadá přesně tak, abyste očekávali, že bude vypadat. Dokonce tady má prostor na opření noh, což zrovna u figurek je zbytečná věc, protože ty nožičky jim dolů neohnete. Ale vypadá to luxusně a je to super detail. Ze spodní strany mi tu trošičku chybí ty průhledné dorazy, které by způsobovaly to, že model je lehce nad zemí a krásně nám krouží po stole. Tady to prostě drhne. Z vrchní strany je to ale úplně úžasný design, který ukrývá jednu super tajnou věc a to je tento úložný prostor, kam se nám bez problémů vejde klíč a ještě i spousta dalších věcí. Můžeme ho krásně zavřít, dopředu postavit někoho, kdo bude tento vozík ovládat. No a pak už nám chybí se ho jenom osadit figurkami, které budou potřeba někam převést. A jak vidíte, tak se tam úplně bez problémů vejdou 4, takže můžeme odvést celou posádku na ceremoniál předávání medailí. Dost už ale bylo malých podpůrných setů. Tady je celá hlavní stavba tohoto setu a to je základna rebelů na Yavinu 4. V plné kráse tak, jak stojí. Z přední strany je set krásný, krásně zapadá tak, jak má a jediné, co mě trošičku mrzí, je zaprvé design toho stromu, který nejpadá úplně nejlíp a tady ta velká díra, která se nedá ničím zakrýt. Jinak je set ale úžasně porostlý různými lístečky a travnatými plochami a jak říkám, perfektně zapadá tak, jak by měl. Ze zadní strany padá set v kompletu takhle a tady už nevypadá tak úplně úžasně, ale zase nám tady dává přístup ke všem herním prvkům tohoto setu, na které se 100% právě půjdeme podívat. Tento set je modulární, to znamená, že se dá úplně jednoduše rozdělit na několik částí a tak tu máme tuto část, tuto část, tuto část, tuto část a tuto část. Pojďme si je tady projít postupně. První částí je tahle travina. Pozor, ne kravina, ale travina. Nic moc toho na ní není, je to prostě jenom kus louky, na které jsou 3 lístečky a dá se napojit na další část. To je vlastně všechno. Druhá část má pár společných prvků, jako je tahle základna nebo tyhle ty lístečky, jinak je ale už mnohem zajímavější, už jen proto, že je to vlastně strom, ale nahoře na vršku stromu je tahle ta kukaň, do které my můžeme bez větších problémů postavit tuhle tu figurku, která už nám stráží celý Yavin a otočit si ji hezky proti sobě. To ale zdaleka není všechno. Když strom otočíme na druhou stranu, tak vidíme, že jak už jsme říkali, vevnitř je dutý. To má ale velmi dobrý důvod, protože my můžeme celou tuhletu kukaň zvednout nahoru a tady si ji takhle hezky zajistit, což znamená, že jsme celý prostor rozvedli o podstatně velký kus nahoru a rebelský voják už nám může vyhlížet do dálky a dávat pozor na to, co se děje okolo něj. Díky tomu se tak můžeme jednoduše přehrát scénu z filmu, která je přímo i zobrazená v návodu a to je proletět tímto Y-wingem, kam si dodáli během toho, co ho náš rebelský voják sleduje. Za mě je tahle ta kukaň úplně skvělý herní prvek, který, i když byste mohli říct, že nevypadá úplně úžasně, tak za mě funguje perfektně a ta kukaň nemá chybu. A ve výsledku vlastně i ten strom, který působí jednodušeji, vypadá dobře a funguje jako to, co přesně má dělat. Teď už se ale podíváme na samotnou základnu a její první část, kterou jsou tyto 2 místnosti. Tady si všimneme pro nich 3 nálepek a to tady, tady a tady. Tato nálepka nám zobrazuje Y-wing, který se tu máme a nějaký problém na jeho pravém motoru. Tato nálepka je naprosto luxusní, protože nám ukazuje rebelské logo, které je na této základně 100% potřeba. A tady máme nějaký kontrolní panel. Tato strana se připojuje k další části a tak není až tak extra zajímavá. Když to ale otočíme, tak tu máme žebřík, po kterém se dá vylézt nahoru. Máme tu další nálepku, která nám ukazuje malý průstup, kam je potřeba poslat bombu, aby celá hvězda smrti vybouchla. A tenhle ten hrníček tady není náhodou, protože tady je zásobárna vody pro každého, kdo půjde okolo, a tak je potřeba to do něčeho napustit. Židle tu máme 3, což by se mohlo zdát jako málo. Ale i tak nám to perfektně stačí vzhledem k tomu, že v setu máme pouze dva piloty a tady před tabuli můžeme postavit generála Dodonu, který nás provede silným plánem dobytí Hvězdy smrti. Tato strana se dá ještě odklopit a tak si trošku zvýšit prostor, který tady máme. A tady vzadu ještě odhalíme dva klipy, na jednom z nich je velká puška, která se nám vždycky může hodit, kor když je takhle perfektně schovaná. Naproti této stavbě se nachází tahle strana, která je vlastně jenom skoro zrcadlovou kopií té předchozí, opět se tady připoje dovnitř a tady máme dva klipy, na kterých momentálně není vůbec nic, ale přidělat na ně můžeme úplně cokoliv. Tady máme opět žebřík, kterým se dostaneme nahoru, ale vevnitř jsou ještě dvě bedínky, z nichž v jedné jsou termální detonátory, které se nám vždycky na každé základně samozřejmě hodí, a v té druhé najdeme nějaký zdroj síly nebo baterii, a nebo je to možná hologram ve spojení s nějakou další postavou. Pokud někdo z vás ví, co konkrétně má tohleto setu představovat, budu moc rád, když mi to řeknete, protože 100% jistý si opravdu nejsem. Na horní straně je to ale o něco zajímavější. Pokud si trošku upravíme pohled, tak tady vidíme další nálepku, která nám ukazuje, za jak dlouho bude Hvězda smrti na dostřel základny na Javinu a bude schopna ho zničit. Co je ale super, že tahle ta nálepka se otáčí celá dokola a i když trošku drhne, tak si ji tak můžeme posouvat jakkoliv budeme potřebovat. Nám už tady stačí tady jenom rozmístit další figurky, které nám zaberou další prostor, který tu máme. A ještě než sem dám Leiu, tak vám chci říct jednu věc, na kterou jsem zapomněl, a to, že ty její šaty jsou velmi, velmi těsný dílek a tak s nimi pracujte opravdu opatrně, aby se vám nestalo, že vám tohleto úžasné bílé torzo křupne. Po odklopení této strany obejme další dva klipy, které můžeme perfektně využít na malé blástry. Stejně tak, jako do těch dalších klipů můžeme dát zbraň Leji i poslední malý blástr. Tato středová část by se mohla jevit jako nejméně zajímavá, opak je ale pravdou. Do této části se budou napojovat obě boční části, co je ale super, jsou tyhle dva stačutry, které fungují přesně tak, jak to známe, ale natáčí se oba dva spolu dohromady, což je úplně úžasná věc, která funguje tady díky zadní páčce, na kterou se hned můžeme podívat a na které je dokonce ještě nalepený ovládací panel se zaměřovačem, abychom viděli, kam vlastně míříme. Pohyb těchto stačutrů je velmi omezen a mohl by být trošičku větší, ničemu to ale nevadí, protože funguje přesně tak, jak bychom potřebovali. Tady je krabice. Trošičku škoda je, že v té krabici vůbec nic není, ale my si do ní můžeme dát náhradní střely do stačutrů, abychom je měli někde poblíž a dali se krásně používat. No a tyto dvě okna, to nejsou jen obyčejná okna. Na každém z nich je nálepka, kde jedna vypadá takhle a druhá vypadá takhle. Než je budete lepit, dejte si opravdu hodně záležet, protože máte jenom jednu jedinou šanci, kterou když promarníte, tak už ta nálepka nebude průhledná a celá vám zbělá, což by byla velká škoda, protože byste přes ní potom nemohli vidět žvejkala. Žvejkal jako správná obrana celé základny už nám ovládá naše stačutry a je připraven do boje. No a poslední část stavby to celé završuje. Doslova. Je to totiž střecha celého tohoto modelu. Z přední strany vypadá docela zajímavě, ale to hlavní se odehrává na vnitřní straně, kde nahoře máme nějaký satelit, který se dá otáčet. Je to tu jen tak jako zvláštně položené, aby se to dalo někam vytáhnout a použít. A podle mě je to jenom proto, aby vršek nebyl prázdný a měli jsme tu jakoby ještě jedno patro. A navíc nám to působí jako výstuha tohoto setu a drží to lépe všechno pohromadě. To hlavní se ale odehrává tady dole. Podle manuálu tady můžeme na schody postavit Hana a na druhou stranu Luka a to je prakticky všechno. Pokud se ale budeme zaobírat tím, co nám ukázala krabice, tak bychom měli být schopni sem vměstat úplně všechny potřebné figurky na ceremoniál, což řekněte sami, vypadá opravdu úplně úžasně. Je tak jenom trošku škoda, že těch figurek tu nemáme víc a když dáme všechny sem, tak už nám nezbyde moc dalších figurek, které bychom mohli nacpat někam jinam. A osobně si umím představit, že by vršek tohoto setu byl samostatný set, který by prostě vypadal jenom takhle. Ač toho tahleta část setu nenabízí až tolik, tak si myslím, že je naprosto úžasná, právě proto, že si můžeme přehrát celou tuto scénku a když nebudeme chtít, tak ty figurky prostě rozprostřeme někam jinam. Pokud budeme chtít celý set secvakat dohromady, tak to není vůbec žádný problém a stačí nám jenom sledovat to, co sledovat máme, cvaknout sem jednu stranu, naproti cvaknout druhou stranu, na vršek nasadit vrchní část setu, z této strany připíchnout travnatou plochu, naproti přidělat strom, hangárem poslat dovnitř Y-wing, k němu posadit tohleto vozítko, na něj figurku, k Y-wingu schůdky, přistávací světla a někam bokem si hodit naše pružné střelovače. No a takhle, jak se vidíte, je vlastně kompletní. No a takhle vypadá vlastně kompletní osazení celého setu a řekněte sami, důvod koupit tohoto setu je úplně jasný. A ať to já přiznávám, set jako takový to není, nádherný Y-wing jako takový to není, strom to 100% není, hlavním důvodem jsou všechny tyhle ty úžasné figurky. No a než nám naše trojice hrdinů pozabíjí všechny zajaté vojáky, droidy, Chewieho a všechny ostatní, pojďme si ještě říct, že oficiální cena tohoto setu je 4300, což není úplně málo. Tento set se dá samozřejmě zehnat na růžovce ještě mnohem dráž, ale zároveň taky mnohem levněji a dá se zehnat okolo 3000, což si myslím, že za 12 úžasných figurek, nádherný set, super vibing a spoustu dalších věcí není vůbec vysoká cena a tento set se vyplatí do každé sbírky a každý by ho měl ve své sbírce mít. Kdysi dávno jsme už jednu verzi Javinu dostat měli a buďme asi rádi, že jsme ji dostali až teď, protože vypadá mnohem lépe, než by kdy dřív mohla vypadat. Samozřejmě, kdyby byla ještě trošičku víc uzavřená nebo vyšší, bylo by to lepší, ale navzdory všem, kteří tento set haní, já jsem z něj velmi nadšený. Výběr figurek je úžasný, set vypadá decentně, je velký a já jsem velmi rád, že ho můžu přidat do své sbírky. No ale co já? Co si o něm myslíte vy? Je podle vás dobrý jenom pro figurky, nebo i ten model vypadá dobře? Nebo je to podle vás jenom takový větší full plus set? Líbí se vám? Nelíbí se vám? Koupili byste si ho? A co říkáte na všechny tadyhle ty lístečky, které tu máme? A taky samozřejmě na ten strom? Napište mi do komentáře, já se budu těšit, co si o tom všechno řekneme. Jinak se mějte krásně a těším se zase příště. Ahoj. Závěrem videa bych chtěl poděkovat všem našim členům, díky nimž roste naše členská knížka každým dnem a dostáváme se do až neuvěřitelných výšin. Děkuji moc, jste naprosto úžasní a já si vaší podpory strašně moc vážím. Tento set je natolik speciální, že si 100% zaslouží ještě jednu princeznu a jakou lepší princeznu bychom měli vybrat než právě Popelku, která může na celém Javinu uklízet a starat se o to, aby tam nebyl bordel. Než to tam tady pořádně vyčistí, podívejte se zatím na nějaké další recenze k originální trilogii, které krásně tuto stavbu doplňují.